Tak dnešní zápas jsme začali lehce zaskočeni, jsme byli domácí nás vlítli, natlačili nás, vůbec jsme neměli míč, nakopávali jsme ho, neměli jsme balon v útoku vůbec. Vyústilo to ve spoustu šancí, které jsme přečkali náhodou i se štěstím. V šatně jsme zažili lehce bouřku a zlepšili jsme to hnedka ze začátku, bohužel jsme z toho dostali hnedka gól na 1-0, což nás nepoložilo, naopak jsme se zvedli, ještě domácí jsme zatlačili a nakonec si myslím, že jsme zaslouženě dali na 1-1, pak nám tam ještě spadly nějaký góly, ale to by bylo asi příliš už před domácí, takže nakonec zasloužená plichta. Dnešní zápas, v podstatě jsme si ho prohráli sami, naším nehraním v druhém poločase. První poločas jsme měli dost šancí, akorát nám to tam teda nepadlo. Je to smůla, ale neměli jsme přestávat hrát po prvním gólu. Chtěl bych dneska teda vyzvihnout hru Šimona. I přesto, že byl zraněný nebo že měl nějaký problémy, takže odehrál super zápas, zabránil jednomu gólu, jeden dal. A víc k tomu asi nemám. Krátké zhodnocení utkání, 1-1 výsledek, který si myslím, že odpovídá hře. Sice domácí měli víc brankových příležitostí, ale nedokázali využít. My jsme potom sahali po stavu 1-1, když jsme sahali po druhém gólu, ale nedařilo se nám a nemohli jsme proměnit šance. Ale vzhledem k tomu, že první poločas rozhodčí nevyloučil Rybku, tak si myslím, že ten zápas by se vyvíjel úplně jinak, ale rozhodčí nevyloučil a my jsme spokojení za bod, protože Aritma má velice, velice dobrý manšaft a my jsme chtěli eliminovat jejich středovou řadu, co se nám podařilo až na jednu výjimku, kdy jsme pustili Hrabáka do přečíslení a ten, jak je známo, je velice dobrý hráč a dá dobrou kolmou přihrávku a z toho jsme pikali. Ale za stavu 1-1 si myslím, že bylo dobrý od nás, že jsme hráli otevřený fotbal, že jsme chtěli ještě dát na 2-1 a vyhrát a s tím bodem jsem spokojený. Tak samozřejmě těžko se hodnotí takováhle ztráta doma, což jsme dneska remizovali s tempem, ale první půli jsme měli nějaký šance, kdyby jsme samozřejmě dali branky, tak ten zápas vypadal jinak, ale kdyby se nehraje a těch šancí určitě bylo málo. Jsme nabádali hráče k tomu, aby co nejvíc drželi balón, aby se pořád hrálo, pokud nějaký míč bude ztracený, tak aby jsme ho hnedka získali zpátky, protože z každého toho poločasu se prostě hrálo minimum času, buď byl balón někde v zámezí a nebo se rozehrávalo nebo nějaký ošetřování a my jsme potřebovali mít míč ve hře, aby jsme dostali soupeře pod tlak, aby mu docházely síly a aby jsme tím pádem si potom mohli připravit šance a to jsme kor hlavně druhou půli vůbec nenaplnili a proto jsme, musím říct, po zásluze dostali gól, protože jak se říká, hloupost měla být potrestaná, my jsme za to potrestaný byli. Dneska jsme odehráli nejhorší zápas, co jsme teď tady od toho jara začali hrát a jak se vždycky říká, po posvícení bývá, všichni vědí, co, nebudu to komentovat, tak to jsme přesně dneska naplnili, tak jako minule jsem měl jenom slova chvály pro manšaft, tak dneska jsme to nepotvrdili a to jsme přesně celý my, když máme udělat nějaký důležitý krok, jako třeba dneska ten zápas vládnout, i když se třeba tolik nedaří, tak prostě to nejsme schopní a myslím si, že tady máme dostatek zkušených hráčů, kteří by to měli vzít na sebe, ale to je asi největší dneska problém, nebo ne dneska, ale asi náš největší problém, že ty zkušený hráči, kteří by to dneska měli vzít na sebe, když se prostě nedaří, tak ten balon podržet a nebo i slovně umravnit, tak naopak jsou jedni z prvních, který na to reagují špatně a to nás asi vždycky stojí nějaký ten rozhodující krok. Prostě to, co jsem vždycky říkal, že dostat se nahoru je těžký, ale udržet tam se ještě těžší, tak je to už po několikátý, tak je to zřejmě asi i touhletou věcí, to tomu asi hodně přispívá. Ale jedeme dál, teď nás čekají během vlastně už jenom tři zápasy během nějakých 10-11 dní, takže to bude těžký a musíme na to musíme připravit a zvládnout ty další zápasy, protože zase bych to nějak nezatracoval, jeden zápas nám nevyšel, uvidíme, jak to teď bude dál, ale tu 4-zápasovou teď šňůru v těch pár dnech jsme začali špatně a věřím tomu, že teď to bude daleko lepší na té Úříně vsi, ale samozřejmě soupeře o záchranu, tak to bude těžký.